Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. Královské číslo 22. 79. 52. 47. 53. 26. 20. 14. 66. 23. 38. 39. 80. 48. 37. 31. 13. 55. 72 a číslo 4. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 2, 2, 1 a 8. Všem výhercům gratulujeme.